It's alright, get ready for the night of your life. Stars will shine so bright. They say we're dancing the stress away. Hey, hey. This beat is underneath your feet right now. Pika, ahoj lidi, já vás vítám u dalšího, nebo spíš druhého dílu Star Planetka. Já jsem to klasický Starman, čau. Čau, čau. A takže jste nám hodně psali ohlasy, nebo spíš dva lidi, že mám jít do Maria ostrova nebo do vesnice a ten se rozhodl pro vesnici. No, protože tam chci bydlet, že jo. No, protože miluješ. No, to vypadá pěkně. Jo, takhle mluv do toho mikrofonu, protože lidi si taky stěžovali, že jako chápeš, je strašně jako malbově slyšet. A taky děkujeme vám moc za 2 lajky u minulého videa, nějak tak. Jo, to je celkem dobrý počet. A taky za 1 like. Asi před hodinkou jsem vydal moje nové intro a už tam byl 1 like od Kamila, takže děkujeme ti, Kamila, moc. Tady má schody. No a co s nima? Nemám. No ty to nevíme s tím oploť. Tak čus. Já ti můžu dát dřevo. Ne, pojď, ty to oploť. OK. A nedělej knedlíkový křik. OK. A dáš mi ještě teda to dřevo. Tak trochu došlo. Ne, to ze schodu, ne, to jsou bugy, já ti to říkal. Viděl jsi, jak to spadlo a najednou jsem to měl v inventu? Co to by se to dalo do inventu? Jo. OK, ale to jsou normálně bugy schodu, ne game týmu. Ta už hold patří k Minecraftu. Tak jo, no. Tak. No, je v Minecraftu. Tak no jo, tak jsme tady... Jeli jsme zpátky, mohla se zastřih, zase potíže, tenkrát u mě. Ale v té vesnici to nevypadá 2krát špatně. Ne, to je opravdu pěkné, co tu máš? Ano. Kovadlinu. To je Octaviova hláška a ten už tam na kanále není, ani se s ním nebavíme, takže to neříkej, to je cizí slovo. Jo, jinak jsem to s váma... Chtěl jsem to s váma projednat už dřív, ale... To je taková prostě věc. Octavii jsme se nějak nepohodli my jako 3, jako Octavii nechtěl nějak obrátit Terma nebo mě proti sobě. Jo. A tak, no takže my se s ním prostě bavit nebudeme točit. Ale že je to tu pěkný. A až zjistím heslo od našeho channelu, protože ho nevím. Víš o Terma? Od kterého? No to našeho channelu, tak změním jméno. Protože nám to vzpomnět heslo, já ho nevím. Je od tohoto? No, ty to víš? Možná. No tak aspoň něco, tak to zkusíme. Takže tak no. Takže Octavii, jestli se na to koukáš, tak jdi do pííí. A teď zastaneme na to. A příštím díle bychom mohli do toho Maria ostrovku, teda jestli nebylo ohlasy na třeba tady nebo tak. Ano, přesně. Asi trošku zvětším čanky. Mně to ještě vypadá zajímavě. No. To připadá, aha ne, nic. Co tam vidíš? Melody. Tam vzadu je ostrov, ale já jsem si teď uvědomil, že to je Mario ostrov, ale zezadu už úplně. Být nějaký dungeon bych řekl, nebo co? Ne, to bohužel nic není. Dungeony jsou jenom v takových větších ostrovech. Ale psali jste ty o ten Mario ostrov, tak půjdem do něj nebo ne? Do Maria? No. A ne, to až příštím dílu. A co byste teda dělat v té vesnici Terma? Teď? Ano. Tak já bych si jakože začal trochu zkrášlovat tady tenhle dům. Tak jo, tak v jakým budem bydlet? A já bych bydlela v tomhle. Jasně, že já si budu bydlet s Termem, ano, jako 2 teplouši. Počká, tady jsou květínky, tak máme tam před oknem květináček, na ním být prázdný. Co tam zasadíme? Co budeš chtít? Tak mám tady... Já to všechno zasadím. A ještě dneska natočíme ten speciál za 5 odběrů. Jo. Tak tady tyhle věci ještě mám jak kdyby kaprádi, nebo co to je. Jop. Hej, čuču, raby! Je... Come on, se nám tady spawnul, toho nemůžeme nechat utíct.
Ale víš, co mám tak náhodou u sebe? No. Jednu mrkvu. Hmm. A ho nejdem na mrkvu, ten je zlomivý. Ale počkej, a nad čím se ochočuje ryby? Nevím. On to asi ještě nedá ochočit, ne? Dělej, kam, dělej. Jo, máme ryby! Ty jsi ochočil! No. To je jedno. To by bylo jako Hele, už vím, jak bude se jmenovat díl. Máme rybyho. A jo? Jo, bude se jmenovat Reby. Všechno. Ty, ale to jsem trošku nepochopil. Já právě taky ne. Tak asi takhle to má být. Tak jo, první, co se mi nelíbí na tomhle ostrově. No, to však tam dá. Počkat. On to kope krumpáčem. Jo, chytrej. Jsem. Já. Jo, chápu. Počkej, takhle by to chtěl, koukej. Takhle, jakože takhle se takhle bude vcházet a to se takhle bude vycházet. Tak jo. No tak a my teda, tady bych bral, kdyby náhodou nikdo s náma chtěl natáčet tuto sérii, nebo ne, to ne, ale tady prostě budou nějaký, až dotočíme tuto sérii nějaký kamarádi, nebo, takže kdo napíše první do komentářů, chci bydlet, ne, co to má napsat? Nevím. No prostě, třeba, chci bydlet ve vesnici, jo, tohle to napište a za to napište, ne, prostě jenom, chci bydlet ve vesnici, tak jo, jsme se zpátky a určitě jsme předtím skončili. Teďka přesně taky nevím. No, chceš to už ukončit? Asi ještě ne. OK. Ještě malou Ty chvíli. vole, ale lag jak prase mám. Teďka mám maximálně 30 fps. Je 61. No, ale pochop, ty netáčíš. Já ti věřím. A nemáš kom z roku 2003. No jo, no tak mám teďka 30 fps. 21, 14. No já no, prostě déšť, ježiš, jsou lagy. Ale když jsem v budově, tak, aha, tak, no tak strašný ne. Hele, já bych tohle kamu skončil. Jo? Jo, jak to ukončíme? Tak teda asi jo. Tak pokud se vám video líbilo, určitě napište, kam vám dálí, takže pokud se vám video líbí, like, koment a